Zdravím všechny příznivce her, já jsem Dody a vítám vás u pokračování hry Alliance of Valiant Arms. Dneska se pustíme do eskorty. Hrál jsem tady už na tom serveru teďko jednu bitvu. Je tady eskorta, doufám, že to tady zůstalo. Ano, eskorta v Black Hawku. Black Hawk, to se jmenuje podle toho vrtulníku, který na začátku spadne. A mě by zajímalo, ze kterou stranu dneska budu hrát. Za to, co eskortuje tank, super. Tady vidíte, podle čeho se to jmenuje. Podle mě, podle této Black Hawku. Tak super, kolik máme FPS? 61, schovám framesy, ne, si je tam nechám, protože se mi to občas vypne to natáčení omylem a pak to jinak nezjistím než tímhle s tím. Tak, pojďte na to. Takže hrajeme teda eskortu, moc jsem nepoexpil, hrál jsem tak 4-5 bitev mezi tím, natáčel jsem to včera. Jinak nic, kašlu jsem se nezbavil, ničeho jsem se nikdo nezbavil. Přišel jsem na to, že když na pistolku nebo na SMGčko zmáčknete Včko, tak si přidáte tlumič. Což je velice, jak bych to řekl, účinné? Nebo já nevím, jak bych to jinak řekl. Jenom mě štve, že nemůžu zaměřovat s pistolkou, což je jediný podle mě mínus. Hej, nech toho. Chudák, to takovou nervoz blízkosti headshotem. Sniperku to musel asi pěkně volet. Si trošku možná upravím mikrák, počkejte. Teď mě možná slyšíte víc, nevím. Ale já jsem tam chtěl hodit ten granát, hodil tam. Tak, máte ho tam. Počkej, tam někdo byl, někde. Sakra. 6:1. Mluvám se, takže vidíte, že jsem se kašlu nezbavil. Máme krásné skóre, 6:1, lepší než minule zatím. Sakra. Proskočit tím. Ne, to mi taky štve, nejde prostě proskočit okem, asi dám se tlumič. To se mi to líbí víc. Než to měl nějaký možná větší účinek, ale mi se to prostě líbí víc. Tak, mám tě. Super. Já si doufám, že při dalším levelu si už budu skoupit nějakou jinou sniperku, protože tohle je přece na 2 rány do břicha, tam mám vyhlídnutou jednu, která mi ho měla zabít na 1 ránu, kamkoliv. Wow! To si málem zabil tanku. Jo, tank vlastně může klidně zajet všechno, což je podle mě dobrý. A na jednu stranu blbý, protože vás prostě může jen tak omylem zajet. Jdeme opravit tank, jelikož nám ho zničili, vidíte. Pardon. Tam někdo určitě jsou nahoře. Prostě tady takhle trošku počíháme. Jsem myslím dal trošku mikrák dolů, takže jsem mě slyšel asi hůř. Dělej. Tohle jsem úplně hodně krátká, tady je 10 minut ani ne. Na to, abychom tam dopravili tank. Takže... Přesně vedle, pojď. Pojď. Pojď další. Vedle. Co zkoušíš? Pojď. Super. Tak se trošku stáhneme, jelikož jsme tady sami. Jsem se tak slepý na snipera. Mám tě. To teď vypadají, měl úplně cheaty, samý headshot. Pardon. Ne, je to prostě, já si nebudu natáčet a prostě budu natáčet, až budu zdravý. Ale to bych zase nechcel připravit o video. Tak si vlastně povídám, když nemám jediného odběratele. Což je pravda. Přijďte mi. Mám tě. To je 6 kg za jedno to. 14:1, nice, score. Mám tě. Díky za oběť. To pro mě taky nepřirozený, bude kašlat, mám tě. 8 kg za jedno. 16:1, krásný. Bacha, mám krásný score, jo. Já nemám krásný, já mám krásný. A mám granát ještě, super. Jsem měl šanci proti M4 s pistolkou. Zkusím možná sniperku, abych měl štěstí. 16:2. Dobře, podíváme se na Riflemana. Sice je konec, ale to nevadí. Na Riflemana nejde dát tlumič, ale zase dáme na pistolku. Tak. Vůbec nevím k čemu, když to stejně nevyužívám.
to prostě líbí víc, jak jsem říkal. Jak vidíte, nouzům to kope strašně málo. Když to zamířím, jak jsem říkal v minulém díle, až někoho najdu. Jen tak se mi střílet nechce. Zbytečný plejtvání jama. Ale hop. A to je granát. To je jak svý. Tak, pojďme, teď je to už jenom kousíček, vlastně budu takhle kouřit. Už jsem viděl snajpera, pokud se nemýlím. Už to není. Tak, teď jsme opravili tak, jestli to jde bezpečí, až sakra, zrovna mi došly náboje. Ano, vidíte, vyhráli jsme, tank se dostal na určené místo. Super. Teď se nám vystřídá strany, máme 8,5 minuty ještě. Což stihneme i další kolo za nás. Protože nám zbývá 6,5 minuty do konce kola. Když my si tady vezmeme RPGčko, jak jsem vysvětlil v minulém díle, jak se takhle otevře, máte tady RPGčko, což budu využívat proti ničení tanku. Bum, máš ho tam. A zabil jsem jednoho, který tam byl na kulometu. Tak, druhou. A už se nehejbeš. Tak. Teď si tam tlumič, protože tady můžeme někdo klidně přiběhnout zezadu. A věřte mi, to není nepříjemný. Tak. Otvírej. Chci si dobít náboje, super. Skutečně bych chtěl umět, že zaměřovat s pistolkou. Bum. Že tam tank. Jo, a za to, že taky ničíme tanka, získáváme defense point. Což není k čemu je, ale líbí se mi to, když to mám. Tak, počkat, tam má jeden. Jsem tě viděl. To je magor. Viděli jste to? Tohle přesně nedělejte. Sice se mi to stalo už taky tak 7x, 8x, ale jako... A je po tobě. Nelez se za ten kulomet, když je tady raketometčík. Bum. Ne. Je tam přesně vyhlížel. Takže teď se uděláme sniperem. Nebo ne, já vám ukážu toho pointmana. Teda se jsem tam přišel. Skutečně máme tam SMGčko a když dáme Včko, tak vidíte, dá si tlumič a dáme si na pistolku a zase se otevřeme bedny. Tak jsem vám chtěl vyloženě ukázat, že jde to jenom na SMGčko a na pistolku. Takže, to jsem viděl snipera. No a co, ale zničil jsem tank, což je lepší než přežít. Jo, dále se chci mluvit o minulém díle, tam byl takový hodně zajímavý střih, když jsem vystřelil a najednou byl konec. Takže tam se stalo to, že jsem omylem vymazal jedno z videí, který byl dlouhý 3 minuty mezi tím. Takže tam říkám, že je to zhruba minuta, že jsme se neslyšeli, tak je to ve skutečnosti tam u vás nějaký 4 minuty a jinak by to byla ta fakt ta minuta. Ale tak to už se nepatří, prostě teď ničíme tanky, to jsem se nechtěl tak vrátit, ale napsal jsem to i do popisku, že se za to omlouvám. Ale nic se nedalo už dělat s tím, běží s tím RPGčkem tak strašně pomalu. Jasně, že by asi s RPGčkem měl běhat zrovna nějak jako klonka nebo něco takového. To je další se hodil sám RPGčkem, aspoň půjč. Ať to s ním zničím. Tak, to jsem mi spadnul mikrák, takže jsme možná slyšeli. Tak, to máš. A zase jsem zničil tank. To asi je hodně štvu, bych řekl. Aj, tam byl točil výstřel. Takže se... chci omluvit za ten kašel, ale nechci to v sobě dusit, takže to uslyšíte v plný parádě. Zlanit voka už mi přestala štěstí, takže... už je to v pohodě. Jo, já mám to blbý RPGčku furt. Jsem si chtěl vzít sniperku. Dobře, já chci sniperku. Můžete zbytečný plýtvání skore, když mám 34:5, ale... tak, super, děkuju. Takže my si tady uděláme, ty. To zní tak strašně blbě. My si dáme snipera, bacha. Dobré. On mě stejně neslyší, takže proč ty vlastně měřu. Nebudeme lézt nahoru, protože to je blbý. V případě mém.
Tak já tam viděl ty tvoje nohy. Oh, shit. Čerešničko. Ne, to nevím, kde jsem se vzal, ale... No, já jsem chtěl si na ní kudlu, tak nic. Pozdě, můj smůl hold. Neměl si sem lást. Mám tě. Oh, tu vodu. To bylo hodně lucky. Všichni chcete chodit najednou kudlama. Co ty děláš? Makore. Ten granát nestačil hodit. Bylo hodně nepříjemný. Jak vidíte, skoro 40:6, takže jsem vám v minulým nekecal, že mám hodně dobrý skóre, normálně. Že tam to se mi jenom nepovedlo. Sakra. Postřeh do tak, super. Moc jako krevní sniper. Sakra, já jsem jim viděl tam z toho okna. Smetek. Okay. Tyjo, dokonce mi začala i rýma. No nic. Musíme to ještě uhlídat tu chviličku. Ne, nesmí se sem dostat. Je to všichni teďka do nich. Hej, ty. Ne, takže jsme prohráli. Zbývá nám 3/4 minuta. A já myslím, že... No, máme ještě 3 minuty. Takže se asi koukneme na ten shop, inventář a takhle. Supply point jsme dostali. Takže inventář a shop už jsem ukazoval a já jsem si tady vyhlídnul tady dole tuhle tu TP91. Než voleček si můžeme takhle otáčet. Pá celkem kruťácky. Tady vidíte damage 100, range 95, akurát 95. Takže na to potřebujeme tuhle tu hodnost. Což nevím jaká je. Já když teď budu hodně riskovat, my vlastně už nebudeme hrát. Když se vrátím semhle takhle, tak vidíte, že budu promován tady na tohleto. Za 8%. Což ještě není tam ta hodnost. Myslím se někam jenom joinem. Tak. Capsule shop. Co to je? Jo, teď když máte Eurojackpot, tak tadyhle, tak můžete tady naházet a můžete něco vyhrát. To já nedělám. A potom tadyhle je náš vlastní údaj. Moje statusy. 145 attack score, 52 defense score. Vyhrál jsem 8 her, prohrál 11. Zabil jsem 387 a zemřel jsem 274krát v těch 19 hrách. Primary kills, to jsou hlavní zbraní, prostě sniperkou a takhle, potom pistolkou a granátama. A když vám ukážu, klas tailec, tak vidíte, že za snipera jsem hrál hodinu 33, za riflemana hodinu 27 a za pointmana 6 minut. Taky velice super. Nejvíc jsem zatím zabil za snipera, potom jsem za kill, potom za riflemana a za pointmana poslední. My awards, no, tady máte nějaký ty challenge a takovýhle věci, no, tady jsou challenge. Tak, a moje skilly, tady nevím co je, to si musím prostudovat na příště, ale náš čas právě končí, takže se s váma loučí můj vojáček, Dudy, můj sniper, rifleman a pointman, takže se uvidíme u příštího videa, zatím čau.